Teplota na horách bude někde kolem 0 stupňů Celsia přes den. No a jestli pojedete na saních, tak zřejmě ani vosk nebudete potřebovat. Ale v každém případě by vás mohlo zajímat, že sněhová pokrývka na hřebenech hor je 100 cm a víc. No a v těch nižších horských polohách leží 20 až 50 nebo 60 cm sněhové pokrývky. A teď se pojďme podívat, jak to bude s předpovědí pro dnešní den. Já skoro nemám slov. Vím, jestli hlavní tváře, my jsme tam v tom iglu vysílali všichni a tahle relace byla speciálně komponovaná tak, abychom ji ho mohli poslat na jeden takový meteorologický festival, kde se lidé docela rádi baví nad tím, co všechno je možné v předpovědi počasí. A musím říct, že tam byla docela úspěšná, všichni se dost pobavili, tak jako dnes možná diváci. No tak zrovna, když se bavíme o těch relacích, které jsme viděli, tak tam určitě ty relace byly mnohem delší, už tehdy jsme měli až do 4 minut, když jsme potřebovali, zvlášť když to vysílání jakoby bylo podobné jako dnes, to znamená ledovka nebo nějaké nebezpečné jevy, ale já bych řekla, že v jistém smyslu i v tom stylu, jakým způsobem jsme pracovali a i ta grafika. Grafika nikdy nevypadala ve večerním vysílání tak jako magnetické obláčky.